Tak samozřejmě to bude těžký zápas jako každý, ale v tom Jablonci víme, že se nám asi delší dobu nedaří, dlouho jsme tam nevyhráli a budeme chtít potvrdit samozřejmě body teďka, který jsme uhráli doma s těžkým soupeřem a byla by škoda to zase ztratit, no ale víme, že tam budeme bez diváků a budeme se s tím muset nějak poprat, ale samozřejmě tam chceme s cílem toho, že chceme uhrát určitě nějaký body. Tak samozřejmě asi jsou soupeři, na který se vždycky nějakým tým špatně hraje a pro nás to asi bude Jablonec, bude jeden z těch soupeřů, na který se špatně hraje, ale samozřejmě Jablonec teďka poslední roky dlouhodobě patří do té špičky prostě a je srovnatelný se Spartou z Plzní prostě, takže jako pro nás to je soupeř top 5 a na tom stadionu jen tak někdo body neuhrává, i když teďka v posledních kolech třeba měli nějaký zápas, když se jim to úplně nevyvedlo, ale myslím si, že to bude těžký zápas a musíme se na to soustředit na 100% a snažit se potvrdit ty body z domu. S Bohemkou jsme tam vyhráli, ale už to taky nějaký pátek je, ale samozřejmě tenkrát to byl zápas, kdy nám tam spadlo taky všechno, takže bude to i o tom, kdy třeba si ty šanci nevytvoříme tolik, ale budeme muset proměnit. Jako třeba teďka v tom zápase, kdy prostě se nám povedlo ty góly dát a tady v těch zápasech je to dvakrát tak důležitý, protože pro tady těm těžkým soupeřům se samozřejmě člověk tolik těch šancí nevytvoří, takže to bude hodně o té produktivitě a o tom nebo držet ty góly vzadu. Vždycky se líp hraje, když na tom stadionu ty diváci jsou, když je tam ta atmosféra dobrá, ale my jsme profíci a musíme se s tím popasovat, prostě to se nedá nic dělat, jsou stadiony, na který tolik těch lidí nechodí a Jablonec je jeden z nich, bohužel, ale říkám, to je to stejné jak pro nás, tak pro ně by to samozřejmě mělo být ještě horší, protože hrajou doma a vidí, že na ně ty lidi nechodí, takže nemyslím si, že by to mělo hrát nějakou roli, samozřejmě je to těžký soupeř a my se budeme chtít popravovat body.